jedno. Jo! Most levá 2, 100. Levá 2, neřeš, pravá 2. Klikaté, 150. Drž se napravo, hrb. Levá 3, řízni, 100. Levá 1, řízni, 150. Levá 1, 70. Pozor, do pravá 4, zúží, do pravá 5, 150. Levá 3, dlouhá, 150. Přes horizont, do levá 2, 100. Pravá 2, neřeš, 150. Pravá 1, levá 2, přes horizont, pozor, most. Levá 4, neřeš, 100. Most, pravá 4, 70. Levá 3, 150. Přes horizont, do pravá 3, 100. Levá 3, utáhne, 300. Pravá 2, dlouhá, hrb. Levá 1, 70. Přes horizont. Pravá 3. Pravá 2, dlouhá. Přes horizont. Pravá 2. Zúží, do levá 4. Levá 2, dlouhá. Přes horizont, 70. Pravá 1, do levá 2, 100. Pravá 4, utáhne, 70. Levá 6, dlouhá, 30. Pravá 4, levá 3, neřeš. Levá 2, 400. Pravá 1, 200. Levá 1, do levá 2, 200. Pozor, pravá 2, utáhne, do pravá 4, přes horizont, neřeš, 150. Levá 1, 150. Pravá 1, přes horizont, do levá 1, 100. Pravá 3, utáhne, do levá 2, utáhne, 200.